Wow, takže čau, já jsem Marin a já vás vítám u druhého let's play a tento let's play bude ze hry Minecraft Hardcore. Nevím kdy, ale říkal, že taky bude. Jak se taky můžete vidět, tak mám na hlavě sluhátka. Pěkný. Teda pokud vyříznu green screen, tak doufám, že dobře uvidíte barvu modrou tady krásně. Pěkný. A že se všude počkáme ještě, až se nám tady načte krajina trošku. Tak. Dobrý. Budeme asi za sluncem. Ale tady je břízová ta. No. Tady se mi to začíná líbit, takže asi zůstaneme tady. Takže já myslím, že bychom mohli být tady. A samozřejmě asi co v tom hardcore bude, tak to je asi všem jasný. Pokud to nikdo neví, tak asi se budeme snažit zabít draka, i když nevím, jestli se nám to povede. Samozřejmě. Boom. Tak. Šuvesky. Se to ještě trošku porozlídnu. A koně. Koně. Že to nám bude k ničemu, když nemáme sedlo. No, kde máme sluníčko? Kde máme tam? Tak já bych šel. Tady jo, tady je sice bříza a tak. Ale pokud dnešní díl nenajdeme vesnici, tak prostě budeme tady. A já vím, že my ji najít můžeme. Že tady nějaká šance je. Vole. Shit. Okay. Prostě hardcore LP nezvadné. Pěkný začátek tady toho let's playe. Co říkáte, já myslím, že určitě nejlepší. Tak. Stává se. Já věděl, že tam je díra, ale já si myslel, že ji přeskočím. Ale bo jeden blok se mi nedal, ale nevadí. Stává se. Načti se. Načti se. Dobrý, ale nejsme v přízovém bajonu, ale počkáme, že se na to všechno načte. Už možná, jo, nevím. Budeme se podívat někde. Někudy. Pozor. A není náhodou tady to Stronghold? Kdo ví. Já se podíváme tam, že bych se znovu... Já bych se tam chtěl celkem podívat. Těžení je nějaký dlouhý. To se mi moc nezdá. Nezdá. Tak. Ještě nic. Shit.
se to opravit, teda zpracovat. Já myslím, že to asi s Rongol to nebude. Ale já nevím, jako, já bych se na to chtěl fakt podívat. Mohlo by to být, ale. Jo, hnedka takhle na začátku hardcoreu. No tak, nebo taky ne. Ne. Neřekl bych moc. Tady tak nevypadá na to. To není. Ten má možná trošku jinačí bloky. A tak co, bloky se takovýhle hodí, takže. No, kdyby náhodou tady byl nějaký vchod do toho jedinej. Ale tady nahoře už to asi nebude, že jo. Já tady něco jedno, tam je to hustý, no. Takže já koukám, že jsme nic nenalezli. Pesice! Kecáš! Wow! Shit! Prosím kovář, ať je tam kovář, ať je tam kovář. Je tam kovář, prosím, ať je tam kovář, ať je tam kovář. Že tam je, jak ta vesnice je úplně nahodno. Že tam je, prosím, prosím, jsi tam kovář, jsi tam. Já ti věřím. Jsem tady nic nevidím. Prosím, kovaříku. Zajímavý. Tady není. Co si dáš srandu? Kdyby tady měli sedlo, ty kráso. Víte, jak by to bylo libový. Ale není tady kovář, co mě sakra štve. To je nejvíc. To je na těch vesnicích, jinak jsou úplně zbytečný ty vesnice. Zabij vás. Kovář. Chybí mi kovář. To se teda hodný na mě. Nic. Tak jdem dál. No jo, ale co mi vlastně, k čemu nám vlastně tady ta vesnice je dobrá, tak je akorát na postel. Takže bezva. Tak. Tak. Ještě si pak tady natěžíme nějaké jídlo. Takže to bude taky bezva. Takže komno celkem. Hele, to svině. To mělo být jako moje, jo. My si vlastně budeme moc ochočit králíka, to je úplně nejvíc cool. To tady zasázuješ. Hej, ty svině. Kolik toho ještě máš? Ještě? Ještě? Tak co, už nic nemáš, viď? No, už nic nemá. Mráza. Úplně všechno jídlo jim tady seberem. Protože my samozřejmě jsme víc hladoví než oni. A oni když zhrnou, tak mi to je jedno, ale nám to jedno nebude. Proto samozřejmě musíme to sebrat všechno tady, co mají. Tak. Bramburky to prostě musí být. Za to, že tady nemají kováře, tak jim se žere jídlo. Jinak bych si jim to tady nechal, ale když ne, nemají tady kováře, tak nebudou mít jídlo. Jejich problém. Máš problém. Máte si ho tady postavit, máte tam dát nějaký diamanty a pak bych vám to tady s přehledem bych vám to tady nechal. Ne? Tak bohužel, já musím jíst víc než vy, takže máte smůlu. Tak. Dobrý. Jasný. Tak. Dobře, si uděláme pak zahrádku. Že bezva. Tak. Prostě jejich chyba. Kdyby jsem tady našel náhodu nějak toho kováře, tak to jsem zpátky zasadil, abych byl hodnej. Samozřejmě, že ne. Už bych se s tím samozřejmě nedělal, to je jasný.
A už nemůžu ani sprintovat. To doplní půlku hangarbaru? A ještě mi tady otrávenou? To si tady nechte. To mi dejte radši karot. Kolik dá? 1,5 nebo 3/4. Ale neopečená brambora dá tak málo. To si děláš srandu. Tak. Ještě tady. Tak co kdy pak ještě máte zahrádky? To vůbec, tak to je dobrý parkourista. Co děláte? Ha, spadl jsem níž. Všem mě tady mohli třeba se chtít obchodovat. Nechci, to nechci, já nechci ty emeraldy. I když, jako... Potom zase za ty emeraldy získám víc věcí, to je jako je pravda. Že se nás vlastně nemám, kámo. Nemám steak, kámo. A to je zase něco zase, dělka, já z toho zase hezky vezmu. No, nemám steak. Zase jenom žrádlo, vidí, zase jenom žrádlo, to je něco. Tak, no, to je všechno, takže mi jdem. Nashledanou, hoší. Ale, když půjdem zase za sluncem, třeba něco najít. Nevíš. A bylo by libový na další vesnici, kdyby byl konečně kovář. Což myslím, že nebude, ale nevadí. Tady. Tak tady tu nemusím. Makej. Tak. A jdem si další vesnici určitě. Co to je? What? What? No tohle jsem tady nikdy neviděl v Minecraftu. Tohle je pro mě novinka. Jak se tam dostanu? Today? OK. Postavíme si schody. Aha. Dobrý. Ty vole. Tak to je mrtě hustý. To ani nevím vůbec, že tady je. No crafting se mi hodí, no. Ale vůbec jsem, že to tady takhle je, to teda. Toto já vidím poprvé. A tady to je květináč, to vere taky. No, to je to zajímavé. Já myslím, že je aspoň čestka. Nějaká škoda, nevadí. Já myslím, že to tam je zase. Uhni, uhni, uhni. Dobrý den, hangarbar, to je na po... no, dáme si potato. A o tom... Makej, makej. No, tak teď už zapadá slunce, takže bezvá. Tady jenom se má bažina, ty. Tam už je oceán, nebo co? Počkej. Ne, to je z hlína. Jsem se akorát spletl. Nevadí. No, bez. Asi bychom měli jít spát, hele. No, jako nebylo by to špatný nápad. Nebo nebyl by to špatný nápad. My jsme se vyspali. Jako, myslím, postali.
jako sami. Tak, tak stej, to někde vík. Ty mě furt ta hlína přijde, jak tam ta pevnost. Ale pochybuju, že v nějaký bude jako čestka. To asi nebude. No, zombík. Už to začíná, kámo, já jsem tady nebyl. Zajíčci! No, veza. Ale my chceme, vole, tady si někde zakempit. Vždyť si takhle tohle. Tak, ne, tohle ne. Tak, rychle. Šup. Děláme si negr postel. Položíme spát. Dobrý. Je to dobrý. Dobrý. Musím si ještě natěžit ale kamen. Dobrý, no to jsme teda si úplně nejvíc pomohli. Dobrý, už je tady víc toho. A já vlastně chtěl celkem najít jako uhlí, víte co? No, ukáž. Uvidíme, jak to bude stačit. No, už dám zase dřevo. To je error. To je error. Tak. Natěžíme si dřevíčko. Ano, měl jsem si vzít crafting, ale nevzal. Stává se. Jo. Yeah. Tak. Vyškoleně to uděláme. Tak. Ty budeme chvilku kempit tady čeho králičku. Teď se natěžíme pár dřeva. Tak. No to nepůjde. Tak. Ty by mě ještě zajímalo. Co se dělá takhle, ne? Jo. No tady mám celkem dost stromů, takže to je v pohodě. Že tady natěžíme pár stromů. A další den v Minecraftu se vydáme někam na cestičku. Nebo až prostě budeme mít opečený brambory, tak se vydáme na cestu. Tak. No až tady ten strom a to bude myslím stačit jako... Když si říkáte, co dělám, tak dělám dřevěný uhlí. To asi každý ví, no. A radši to říkám, kdyby nějaký prcek se na to díval. Ale kdyby náhodou nevěděl, co jako jdu dělat, tak vám to právě říkám. To už jako se to dodělalo, nebo co? Joha. Když to dám s tím. Jo, tak je to čemu 9 a 9. No a my nemáme další pec, což je blbý. Takže si určitě nevykraftíme. Děkuju. Děkuju. No, tak to jsem na to jsem přesně narazit nechtěl. Dobrý, ale už jsme tam, kde jsme chtěli být. Nebo už máme to, co jsme chtěli mít, takhle. Což je samozřejmě cobblestone neboli kámen. No, už nemáme krumpáč. Tak. Natěžíme si pár kamenů. Tak. A jdem.
Dobrý. Až kolik tady toho je. A ještě to tam necháme. A vykraftíme si ještě jednu. Jednou prostě v ní budeme vypíkat jídlo a v druhý budeme prostě vypíkat různě takovýhle ty suroviny. Dobrý, ale jako. Chtěl jsem zatápět bramborama, což nejvíc logický samozřejmě. Můžu stejně sbírat ty houbičky. Tak, my... No. Bezvadné. To jest to už do pekla? Ano, do pekla. Ano, do pekla. Tak my vlastně můžeme pít tady, že jo? Když se to tak vezme, tak můžeme vlastně pít tady to. Takže než se nám to vypeče. Bum. Tak už jsme zatím mohli jít hledat nějaký uhlí. Nebo nějaký diamanty, což nenajdeme, ale to nevadí. Nebo nějaký železo. Což by určitě nebylo od věci. Co to bylo? Za sound. To. Mrký si asi nerozsvítíme, hele. Kámo. Tak. Dělej, kámo, nějaký dia by to chtělo. Já vím, že tady někde jste diamanty. Ale nemůžu vás najít. Teď co já vás peču. Se radši udělám dřevěný uhlí, ale to bude zrychlej. A nahoru, nazdar, bohem. No, tady jdem radši natěžit nějaký strom. Jo, zase nám hunger bar. Jabko, super. To je na ochučení. Já jsem se žral? Já jsem se žrat nechtěl. Nevadí. Mochomorky. Na polívku, yes man, shit, oh man. Dělej, těž. Protože jsem, jo, aha, já mám mrkev. Hej, jo, tak já si tě ochočím. Protože já jsem ti nechtěl dát všechno. Pojď. Pojď, kámo. Češi, by mě zajímalo, jak se třeba dělá laso. Což by nebylo špatné. Kámo, jdeš? Počkej, já si tě taky ochočím. Pojď. Teď se. Ty svině. Mám do 40. Musíš se zvětšit, ty vole. Nemám taky. Teď se, kámo. Hopno. O. Ze 40 mrkví máme jen 7, ty vole. No tak to je bezvadný teda, nebo skoro z 50 dokonce. Oh man. Kde je ten malej prcek, ty seš tady, no to je bezva. Ale kámo, počkej, mě něco napadlo. Počkej kámo. Udělám tady pro tebe takovej menší výběh. Co ty na to? Počkej, tam nemáš vodu. Ačkej, kámo, má mrkev, jo? Vidíš jí. Tak pojď, kámo, já ti tady udělám takový výběh malej. Počkej, ty se sem vlastně nedostaneš, co? No, to je menší problém. Co děláš? Vyskáčíš se nahoru? Tak co, budeš? Jo, budeš. Tak. Kámo, počkej. Ty tam neskákej, já si už se zabiješ, ty blbečku. Počkej. Jak to udělám? Tam neskákej až dolů. Jo, tady takhle. Počkej, já ti zabiju, kámo, až sam budeš líst. Tak, teď udělám takovej menší prostor. Tak,
Aha, jíl, bezvám. Kámo, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tak. A budeš tady. Je ti to jasný? No, možná to jsem dělat neměl, ale... Jo, trošku ti sem dám. Abys nebyl tak tady od mě, jo? Od mě, jasný, pod mě, abys tady nebyl. Tady si udělám takovou vlajku, jakože tady je prostě ten můj králík. Dobrý, zabiju se veza. A já budu spát tady. Nebo by se tam mohli být s těma králíkem. By se tam mohl být. Čau králíku. Ahoj. Ty můj kamaráde. Počkej, já to sem všechno přemístím. To je náš big house, jo? Kdyby nikdo nevěděl. Dobrý. Tak. No, počkej. Vycraftím si dvere. Že je to pohoda. Tak, dveře ty si šoupnu sem. Dobrý. Je, co ty děláš? Ale kam, králíku, jako, kam jako jdeš? Hej, no už je taky velký, tak pojď. Nice. No malý dělat nebudete, to teda ne. A to teda zapomeňte. Pojďte dolů, dolů. Králíci. Dolů. Dělejte, dolů, dolů. No dolů skočte. Nechtěj, prosím. A jeden a druhý, pojď druhý. Tref se. Mám ti mrkvičku, dělej. Pojď ho ne, dám ti mrkvičku. Ho, sláva, pojď. Ty jsi tady, tak počkám, pojď domů, hele. Já už je tady, pojďte, pojďte ho nem. Tak, šikovný. A zůstanete tady, já vám to jasný. Jdi pryč. Rychle pryč, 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 dobrý, dobrý. Tak. Rychle to rozkutneme. Tak. Rychle dolů. Nikam nechoďte. No, budeme to muset trošku zvětšit, no. Jo, tudy asi ne, protože tam by se nám nikdo mohl někdy dostat. Jo, tak. Nebudete mi zabít mý králíky, to ne, to ne. Dobrý, tudy můžem. Tak. Tam nechom, tam nemusíte chodit. Pojďte pryč, pryč, pojď sem. Tam nemáš vůbec co líst. Tak, už nemusíte dáme takhle. Takhle. A... Tady si dáme crafting tablet. Kámo, pojď pryč. Pojď pryč, hej, men. No, vidíš. Hezky, jak na mrkvičku posloucháš. Jo, určitě si uděláme tu čestku. Samozřejmě musí být. A upřesně nám to vyšlo. Doufám, že tam není ta. Jo, dobrý. No, tam si tady to nebo tady tam nebudem dávat. Zatím si to necháme takhle u sebe. A dáme tady zatím vypíkat. Tohle. A tady si dáme postel. Dobrý. Ještě můžem? Ne, to už je moc, to už je moc. Ne, stačí, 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 stačí. Králci si nebudu koupat, ano. Tady, můžem? Můžem? Můžem, dobrý. Pohoda. Tak, já si dám postel sem. Dobrý. No. Máme jíl bezva. Dobrý. Nice house. Já si jdu vyspat. Bacha. Já jdu spát, králíci. Já jdu spát. A on tam spí se mnou, ty hodný králík. No, já myslím, že by to mohlo být pro tento let's play všechno. Video má kolem 30 minut, takže
jsem spokojený a pokud se vám samozřejmě toto video líbilo, určitě ho nezapomeňte ohodnotit lajkem a samozřejmě pokud byste chtěli další díly, tak prostě abyste věděl, že vás tady ta série baví, tak buď to napište do komentu a nebo dejte aspoň 3 nebo 4 lajky, abych viděl, že o tady tu sérii opravdu stojíte a já z toho budu samozřejmě rád, když budu pro vás moc natáčet Minecraft Hardcore. Takže jo, taky samozřejmě pokud byste byli informovaní o naší tvorbě videí z kanálu Two Brothers, tak dejte určitě toho subíka, protože to si dozvíte o nových videích, nebo taky můžete můžete v popisku videa máte Facebook stránku, takže tam určitě lajknete, protože tam si dozvíte prostě různé informace, proč nebylo video a prostě kdy bude nějaké další video, abyste se mnou fakt nemuseli ptát. Takže já se s váma loučím a zatím čau.